Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás zase dneska pár těchto Lost Kitties. To jsou ty ztracené kočičky v tomhle kartonu od mléka. Já už jsem vám minule ukazovala dvě z nich. Tam byly tyhle dvě, tahle zelená a tahle tyrkysová. Ty jsou hodně rostomilé a já jsem teda zvědavá, co budeme mít tentokrát v těchto krabičkách. Je to pro děti od 5 let od firmy Hasbro a já se tady hodně těším, co bude uvnitř, a já už otevřu. Vevnitř tady bude figurka a ještě ten slis, jak jsme viděli už minulé. No ale já už to prostě otevřu, už to nebudu napínat. Tak a tady to ještě pošoupnu, abych měla trošku víc místa. Tak, who's hiding inside? Tak a tady je tedy ten malý prospekt těch všech kočiček, co jsou v téhle sadě. Tady jsou všechny vyobrazené, tady profesor Perkins, toho jsme měli minule, a ještě jsme měli tuhle kočičku z Pexe. Tak a jsem tedy zvědavá, kdo tam bude dneska. Tak a v tomhle slizu, nebo v téhle modelíně se ukrývá, tak je to tedy od firmy Hasbro, je to asi podobné jako Play-Doh, které je taky od Hasbro. A tak, tady je v pytlíčku už naše ztracená kočička. Tady jsou ještě ty malé dílky, ale já se nejprve podívám, která kočička se ukrývá v tomhle pytlíku. Tak, rozstřihnu. A co se ukrývá v pytlíčku? Je takováhle červená kočička a ta vypadá, že se jí nedaří moc dobře. Má asi po nějaké operaci. Já se podívám ještě, co je tady napsáno, která by to mohla být. A je to jedna z těchto groomers. A má tady takovýhle kornout, co zvířata dostávají po operaci. A tady se Sporties a jmenuje se Scoops a je tedy opravdicky zraněná. Má náplast na břichu a tenhle kornout. A ještě se podíváme, jaké dílky jsou v té krabičce. Tak, modelina má světle hnědou barvu a tady je ještě nálepka téhle kočičky. A ta ryba, tak a ty můžeš zůstat tady, kočičko, na straně. A já se podívám do těch dalších mlíček. Tady tu modelinu zatím můžu nechat v tom obalu. A to tedy byl karton číslo 1. A teď už se pustíme do dalšího kartonu. Tak, a co bude tady? Musím říct, že se to dá docela jednoduše otevřít. A znovu takováhle hnědá modelina. Doufám, že tam tedy nebude, ale stejná kočka. Jsem tedy zvědavá, co tam najdeme tentokrát. Tak, tentokrát to vůbec nejde vyndat, je to nějaké zaschlé. Tak, ale pytlík už mám venku a jedna kočička stojí tady a co se bude ukrývat v tomhle pytlíku? Tak a tohle je malá kočka v akvárku, z které z pusy kouká ryba a to je... Teď to tady nemůžu ještě najít. A Bony. A
tyhle očividně docela hodně jí a tenhle tedy sedí v akvárku a pusu má ucpanou tou rybou, která tam asi normálně bydlí. Tady určitě taky bude taková nálepka, ale já jsem spíš zvědavá na to, jaké budeme mít figurky, než na ty samolepky. Takže otevírám další karton. A tady je zrovna na obrázku ta poslední kočička, doufám. A tady všude už jsem se zalekla, že v tomhle balíčku bude zase tahle. A tentokrát je tam růžová modelina. A ta tedy krásně září. A modelinu vydám. A teď si všímám, jak se mi po modelině stískalo, že už jsem si dlouho nic nedělala. Hezky se s ní pracuje, ale tohle video je tady o kočkách. Pytlíček otevřu. A tentokrát je tu zelená kočička a má srdíčka místo očí. A to je bonbon z těhle adorables, z těhle tedy roztomilíků. Ta je hodně roztomilá tedy. A to byla naše kočička číslo 3. A už nám zbývá jenom čtvrtý karton a jsem tedy zvědavá, co bude v tomhle. Tak a tentokrát je tu bílá nebo taková krémová modelina. Tak, ale s ní tedy pryč a hurá k naší kočičce. Rozstříhnu a to vypadá, že to je nějaká kancelářská kočička, a z které sady, a tady Francis, a ten má v patce dokonce hrníček s kávou, je tedy hodně roztomilá tahle kočička. A to už jsou tedy všechny 4, které byly v těchto kartonech dneska. Musím říct, že všechny jsou docela hodně roztomilé. A ještě ke všemu mám teď docela spoustu nové modelíny, což je takový jako bonus. A dohromady už mám tedy 6 těchto kočiček, jak tady můžete vidět. Vy mi můžete psát do komentářů, co si o těchto kočkách myslíte. Já se na komentáře budu těšit a těším se taky na příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.